Takže čaute lidi, já vás vítám u nového videa. Tentokrát to bude takový kratší random vlog, nebo ani ne random vlog. Natačím to cíleně tenhle vlog, aby bylo nějaké video 25. prosince. Akorát hraju Counter-Strike u toho. A mám tady nové světlo. Nové světlo je na tom ledkové, takže osvětlení do videí pod mě nebo tak bude dobré. Jsem za to hrozně moc rád, jsem dostal včera vlastně 24. Jinak, proč nebylo video na Štědrý den? Nebylo video protože jsem vůbec neměl čas a hlavně se mi ani nějak moc nechtělo natáčet video, stříhat to a drbat se prostě s videem, když je Štědrý den. Takže jsem se na to tak nějak vysral. Jinak bylo to jenom na ten Štědrý den, nemusíte se bát. Jinak normálně videa do prázdninového kalendáře budou vycházet. To natáčím 25. večer, nevím kolik je přesně hodin. Jak říkám, hraju CS:ko, toho akorát trénuju. Jinak úplně neskutečně mě štvete nový update. Zapl jsem si 2 kompy, nějaké oba 2 jsem prohrál a z Gold 1 do Silver Elite. Krása. Ten update, 1 prohra, jdeš dolů, to je jako bomba. Nic lepšího jsem si nemohl přát na Vánoce. To je fakt super. To je prostě tak na hovno věc, tady ten update. To je hrozné. A já si tady ještě popravím to světlo trochu, je takové menší, ale světla dá hodně. Ještě tak. A ještě jsem to trochu zvýšil výkon. Jinak kolová je 25. kolová kravce 26. což je zítra v sobotu. Vrací z hor, takže to je super. 27. k němu jedu. Natočíme challenge, vlogy, můžete se těšit. Tak trochu naspoiluju challenge, jako budeme točit. Budeme točit ve vaně, kdo déle zadrží dech. Potom on možná vydá video, nevím, jak jezdil na horách se snowboardem, se selfie tyčí. Už to moc svítí, já se omlouvám, že to teďka chvilku zaslo. Jak on jezdil se snowboardem, tak by to měl natáčet se selfie tyčí, se mu říká, to zkusí natočit. Takže to může být, pokud to natočil. Pak nějaké další challenge, které nás napadnou. A hlavně já na něho chci udělat prank nějaký. Ještě nevím jaký, ale chci na něho udělat prank. Takže doufám, že se na to video nepodívá. Ale chci na něho udělat nějaký prank, to se dovíte, jestli to udělám. Nevím ale jaký, nevím od koho se inspiruju. Ale jo. Doufám, že se na to video nepodívá. Nesmí se na to video podívat. Jinak nevím. Jinak ho udělal na mě. No, já nevím, co bych vám řekl tomuhle videu dál. Přeju vám šťastný a veselý Vánoce, které už v podstatě proběhly, takže šťastný nový rok. A teďka jsem se díval na CS:ko, byla taková dramatická situace. Dramatická. A bohužel jsme prohráli, nevadí. Do další hru. Ok. Ne, tady kdo si říká, že dal jsem to jak pán, i když prohrál, no, nevadí. Nice headshot. No a dál, co bych vám tak řekl, no už asi nevím, co bych vám tak řekl, ale vím, že na Silvestra se můžete těšit na video, jak budeme pouštět nějaké petardy.
Já přemýšlím, že ještě 29. jak budu úkolovat Krafta v Olomouci, bych vzal nějaké petardy a tam bychom něco natočili. Jak to třeba narveme někam do výfuku nebo odbouchneme autobus, kapa. A bože, on tady bude kempy v té knihovně na tom Infernu. No nevadí. A no, takže tam to se můžete těšit. Určitě nějaké video na Silvestra vyjde, ale nevím jaké. No, to je už asi všechno pro tohle kratší videjko, ale když to má 5 minut, skoro 6. Já bych vám chtěl poděkovat za 13 odběratelů, je to super, jsme rádi jak prase. A u dalšího videa, čau!